Zdravím vás všechny a zároveň vítám u nového videa v roce 2022, které bude zároveň i poslední, jelikož jsem nestihl dotočit to, co jsem potřeboval, a to je tvorba kosenky. Nicméně nemusíte mít strach, vyjde hned na nový rok, hned v lednu, kdy dotočím, sestříhám a vypustím ven. Aktuálně natáčím tohle video, abych shrnul nějak ten rok a popřál vám do nového roku všechno nejlepší. Tenhle ten rok pro mě byl zlomový, jelikož jsem opět obnovil svou aktivitu na YouTube a celkově modelářské scéně. Bohužel tedy jsem přišel o svou starou stránku, která doteď funguje, ale bohužel k ní nemám žádný přístupy ani nic. Takže jsem založil facebookové stránky nový, Instagram furt je starý a vlastně koupil jsem novou nahrávací techniku a začal jsem opět tvořit obsah sem na YouTube, což mě vlastně z modelařiny bavilo nejvíc. Ukázali jsme si v průběhu 3 dílů, jak si vytvořit ze styroduru baráček, jak si vytvořit ze styroduru podložku a jak použít různé produkty, které se dají sehnat ve Zverimexu nebo třeba na e-shopu modelscene.com. Aktuálně jsem rád, že jsem navázal spolupráci s firmou modelářské domečky Špalek. Stavebnice jsou naprosto jednoduché a dávají spousty možností, jak pojmout stavbu i celý to okolí toho domečku. Každopádně v novém roce se máte na co těšit, vyjde spoustu dalších videí, které budou na téma modelaření, tvorba diorámat a modelářské techniky jako takové. Ukážeme si na nich techniky, kde budeme používat airbrush, kde budeme používat oleje a ukážeme si taky stavbu plastového modelu od základu až vlastně po finální patinu. No nicméně mě teďka nezbývá už nic jiného, než vám ze srdce popřát strašně krásný Vánoce, popřát vám šťastný nový rok, bohatýho Ježíška a pevnou ruku u modelaření. Děkuju vám za tenhle ten rok a těším se na vás na rok 2023. Tak se mějte krásně a těším se. Ahoj!